Ali, kam jdeme? Jdeme na rehabilitaci. Alexi. Co tam bude dělat paní s tebou? Že? Bude ti tam koupat, bude se poupíčkat a lísku a potom se bude masírovat. A to má Alice krát, viď? Masírování, viď? Kolik nožičky máme vošklivý. Jo. Jdeme oblíknout Alička, jo? Jo, ty moje srdíčko. Oblíkneme. Jdeme na rehabilitaci. Poupíčka a potom hezky masírovat Aličkovi zádička. Tak, hezky. Řekni mi to, honem mi to pověz. Honem. Chodíš rád, vy? Masírovat zádička. No. A dáš mami pusinky? Jo, dáš, vy. No.